Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude haul ve spolupráci s e-shopem Zaful. Mám tady nějaké věci, takže se na to společně mrkneme, ještě jsem to neviděla. Pokud neznáte Zaful, tak je to celosvětový e-shop, který nabízí hodně dámských i pánských kousků. Najdete tam hodně doplňků, bot, kabelek, vlastně skoro všechno, co vás napadne. Každopádně do popisku vám dám odkaz na e-shop a můžete se tam mrknout. Pokud budete něco objednávat, tak nezapomeňte v košíku zadat kód Vanessa19 a budete mít 19% slevu na celý nákup. Teďka už se rovnou můžeme mrknout na to, co jsem si koupila já. Je jakoby zima, ale i tak jsem si vybrala třeba plavky a tak. Bude se to hodit. Každopádně vidíte tady můj krásný strom, který jsem chtěla, abyste jako viděli, aby to mělo vánoční vibe to video, ale bohužel vypadá to hrozně. Nevadí, jdeme se na to podívat. Tak jo, už si nepamatuju moc, co jsem tam vybírala, takže jsem na to zvědavá. Každopádně bych začala věcí, kterou už jsem na sobě měla, protože se mi stala taková nemilá věc na Vánoce, že jsem si neměla co oblíct, takže jsem si řekla, že si zkusím tohle a zvolila jsem to jako svůj vánoční fit. Je to takovéhle tričko, takhle vepředu to má takhle jakoby spodek tohoto píku a ze zadu je to takhle kratší a má to hrozně hezký výstřih. Každopádně vám to ukážu všechno na sobě, abyste to viděli pořádně. Já už jsem tohle tričko nebo tohleto pík viděla právě jednou na nějaké slečně a hrozně se mi líbil, takže jsem si řekla, že si ho taky zkusím a byla to dobrá volba. Každopádně je to esko a ukážu vám ho na sobě. Tak, takhle vypadá teda ten topík. Tak jak jsem říkala, tady to má právě takhle ten spodek, zezadu je to kratší a hrozně se mi na tom líbí ten výstřih. Je to prostě takový jakoby svetrový materiál a je fakt takový lehoučkej, takže je vám v tom teplo, ale zároveň prostě nemoc a je to tak akorát. Tohleto je mega skvělý. Já prostě miluju teplý ponožky a těch tam taky měli teda hodně, ale nebrala jsem si vyloženě jako vánoční, brala jsem si tak jako na celý rok, protože je miluju celoročně. Ježiš, to je tak roztomilý. Jsou to teda tři páry, jedny jsou takhle zelené s kytičkama, pak takhle bílé a růžové s jahůdkama. Ježiš, to je hrozně sladký. Takže takhle. Takhle vypadají a zkusím si jenom ty růžové, protože jsem prostě růžová královna. Tak jo. To je tak míňatý. Miluju prostě ponožky. Letos jsem nedostala na Vánoce ani jedny ponožky, takže jsem si aspoň takhle vybrala hezky troje roztomiloučky. Tak, teď tady mám tričko. Já nevím, jak to mám ukázat takhle normálně. Má takhle jakoby potisk. Je to teda velikost S-ko, jako vždycky. Jdeme zpět, jak bude vypadat na mě. Tak, takhle vypadá teda tohle tričko. Když si to takhle dám dolů, tak je dlouhý, což je fajn. Teď tady máme něco černého. Pane bože, tak to bude mega roztomilý. Mám tady tyhle šaty. Určitě jste tady tyhle šaty viděli úplně všude, já nevím, po TikToku a úplně všude. A ježiš, oni jsou úplně mega kvalitní. Já si myslela, že to bude jenom random látka. Tak uvidíme, jaký budou, ale už teď se mi hrozně líbí. Tady mají takhle šňůrku na zavázání, aby to právě bylo jakoby v pase stažený. A má to i nastavitelný ramínka, takže uvidíme. Aspoň budeme mít co do varny. Takhle vypadají teda ty šaty, jak jsem říkala. Tady se to utáhne tou šňůrkou, nevím, asi by se to dalo udělat i zepředu, zezadu asi, jak se vám to líbí. Tady s tím výstřihem se dá taky jako pohrát. Mám nafouklý pupek, bo mám mít svoji periodu, takže to omluvte. Shit, kámo. Tak to je mega svegový. Tak další tady mám tuhle sukínku. Já s toho mám strašnou radost, já jsem vybírala hodně podle recenzí a zatím se mi všechno hrozně líbí, takže uvidíme. Teda vy jste to teda už viděli na mě, tak doufám, že zatím je všechno v pohodě. Je to zase esko a viděla jsem ji právě taky na někom a hrozně se mi líbí, že je to jakoby prostě sukně. A pod tím to má kraťásky, takže to je super, protože já většině sedím s nohama nahoře a tak. Takže tohle je pro mě úplně super. Tady je takhle na zip vzadu a je fakt brutálně pevná, takže bude fakt super. Teď tady mám takhle tu sukni. Tady je teda na ten zip, jak jsem říkala. Pod tím má takhle ty kraťásky.
Je to takový jako větrový, takový jako úplně na létíčko, parádní. A jo, je to cute. Ještě bych si koupila i bílou třeba. Tady máme další tričko, tak takhle hnědé. Měli tam výběr z hodně barev, každopádně tohle se mi líbilo asi nejvíc, když je to ukázat. No, pak vám to prostě ukážu na sobě, to bude lepší. Takhle to má teda potisk, je to určitě zase S-ko a tak, uvidíme. Tak, takhle vypadá to druhé tričko, budu ho muset teda vyžehlit, každopádně střih má stejný. Opět je dlouhý a mám fakt teda dost z materiálu těch triček, protože přes net takhle nikdy nevíte, jaký to bude v reálu, ale jsem si fakt spoko. Ten potisk se mi hrozně líbí, protože vypadá jakoby, je takový jakoby ošuntělej a tak se mi to mega líbí. Mně to vlastně přišlo ve dvou balíčcích a objednala jsem si úplně superovou věc, na kterou se hrozně těším. Je to takhle takový set a je to mikina a tepláky. Tak, takhle vypadá ta mikča. Opět tam měli hodně barev, ale říkala jsem si, že ta černá bude taková hodící se ke všemu. Takže takhle to vypadá, má takhle kapucu. Tohle mám aspoň na tu zimu, v tomhle mi bude fakt teploučko. Každopádně je to opět S-ko a k tomu jsou teda tepláky. Tak, to je teda taky S-ko, budou podle mě mega pohodlný. Dají se stáhnout, což je super a uvidíme, jdem na to kouknout. Takhle vypadá teda ta mikča. Tady dole má gumu, takže si to můžu buď takhle jako natáhnout až dolů, nebo to tak jako nějak jako postylovat. Miluju obří kapuce, takže to je very nice. Takže takhle vypadá ten média, takhle to má klokánkovskou kapsičku. Ty tepláky vypadají teda takhle, jak jsem říkala, jsou takový jako větší. Tady je guma opět, tady si to můžete zavázat, mají kapsičky. Pak jsem si tady vzala aj takhle perličkový řetízek na hrdelník. Takhle vypadá, líbí se mi, jak je takový kratoučkej. No takhle teda vypadají ty perličky. Jsou takový mňatý, malinkatý, rostomé očky. Jak jsem říkala, že tam to mají fakt hodně, tak jsem tím myslela, že jako fakt hodně. Koupila jsem si tady tu láhev na vodu. Na bříško, protože prostě když mě bolí bříško, tak pomáhá jenom teplo. A tohle bylo tak strašně roztomilý, jo, takže tady normálně nalijeme vodinku. Je to takhle chlupaťoučký, takže tady máme takhle, já nevím jak se to nazývá, prostě tohle. Tak já jsem zapomněla ještě na tohle. Každopádně mám tady tuhle tu věc na dělání prostě točitých vlasů bez tepla, bez žehličky nebo bez kurmy a tak. Já jsem si právě vždycky na tohle používala ponožky a nevím, prostě je divný mít ponožky na držce, na vlasech, na hlavě. Takže tady mám tohle přímo určené na to. Já vždycky jsem to chtěla zkusit, takže to byla jasná volbička. A je to růžový, takže to je prostě úplně mňatý. Každopádně máme tady poslední věci. A to jsou teda ty plavky. Hrozně se mi líbí ten střih, protože prostě u nás jsou všechny plavky přes celou prdel a prostě to není hezký. Nebo jako jestli vám to líbí, tak to tak noste, že jo, ale kupovala jsem to jakoby v setu, takže mám takhle jedny, takhle zepředu, takhle zadu a to stejné, tady ty černé. Obojí je teda opět S-ko. A jdem se na to teda mrknout. Mám tady teda ty plavky. Vepředu to kryjou fakt hrozně moc, takhle mi to fakt vyhovuje. Jo, takže zepředu to kryje hodně a zezadu nic. Můžete si toho představit. Možná to uvidíte někdy na mém Instači, kde mě můžete sledovat. Já jako nechci porušovat nějaké toto. Tak a takhle vypadá teda ten černý spodek. Opět všechno stejný střih. Z těch plavek mám fakt radost, protože mám tam i hnusný spodky. A takhle mi fakt mega sedí ten tvar a hlavně ta kvalita. Takže už jsem ready na léto, sice teď začala zima, ale to nevadí. Tohle by teda bylo všechno, tohle bylo všechno, co jsem si objednala. Ne, vlastně nebylo.
Jo, ještě jsem si koupila takové ty pinetky, ty sponečky a ty mi ještě nepřišly, protože to rozdělili takhle do 3 zásilek. Každopádně říkala jsem si, že už to teďka natočím, protože to nejhlavnější už mám tady a ty sponečky, prostě víte, co to je, jak to vypadá. Každopádně tohle je z tohohle videa všechno, vy už jste to všechno teda viděli, tak doufám, že mi to sluší. A určitě mi můžete dolů do komentáře napsat, co byste si taky koupili. Pokud se vám něco zalíbilo hodně, tak v popisku najdete odkazy a můžete se na to taky mrknout nebo si taky koupit. Pokud budete něco objednávat, tak nezapomeňte v košíku zadat kód Vanessa19 a budete mít 19% slevu na celý nákup. Tak jo, tohle je teda asi všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Mějte se moc hezky, nezapomeňte mě podpořit lajkem a komentářem a hlavně odběrem. Vidíme se u dalšího videa, třeba u nějakého dalšího holíčku. Mějte se krásně. Ahoj!